Prosím. Ahoj. Jsme v Boršově nad Vltavou a začínáme poslední, možná předposlední část naší E10-ky. A máme co dneska? A máme hnusný počasí, ale nám to nevadí. Máme co dneska? Máme s sebou Vojtu. Máme s sebou hvězdu programu. A prší, takže jdeme. Má z toho hroznou radost. A já jsem ale nesmírně potěšen. Tak a jdeme z Boršova, vyrážíme směr. Dívčí kámen. A prší. Tak, jsme... Doma. Dobře, co jsi se spletl? Jsme... Nazdar. Jsme pod hra... Pod hradištěm. A je tam i památník letcům. USA. To je pěkný. To je pěkný. No a máme to furt 9 km. Už od nádraží to máme 9 km a to jsme ušli 2,7 km a furt to je 9. Jestli tady není nějaký běžící pás. Že jo? Nahoru nemůžem, protože čas je nám v patách. Tyho. Za chvíli bude tma a co opak. Jako. A musíme ještě stihnout rozdělat stán. Tak, tak, tak. Dobrý. Takže tak. Víš, to, co ti zůstane v ruce. No, nejde. No. Tak, kde to jsme? Doma. V Krkodýlově. V Krkodýlově. V Krkodýlově nejsme. Jo. A tohle je? To je zlatá hrušeň, to je strom, který plodí zlaté hrušky. A tamhle paní, co uklízí. To je nosná. A je strašně zvědavá, co tady děláme, a proto nenápadně se nepodívá. Myslím, že jdem hrušky asi. Asi jo. Já nahoru jo. A tamhle nějaký bík na stěně. No, no řekněme Vojto, víme všichni kdo, za to způsobili jsme zase zabloudili. Ano. Ano, ukážeme na něj? Ano. Ne, tam, všichni ukazujeme správně tam. Vojto, kdo to byl? Mamka. Jasný, ne, Vojto, víme to všichni. Ano, ale ano. Kdo má sledovat červenou barvu? Kdo je tady navigátor? Když se něco semele, jako třeba teď. No. Stahám horké kastany z ohně za tuhle rodinu. Se taky něco semlelo. Vojta typický zombie DayZ scavenger. Scavenger. Ha, ha, ha. Dobrý, tak jdeme. Takže tady dá. Jdeme. Ne, náhradní trasa vede tamhle tudy asi. No, no, mám z vás strašnou radost. Asi? Já se musím podívat na mapu, prosím asi, tě. Asi. Ahoj. Co je? Já si dám hrušku, najdi mě hrušku Veru. Tak šup. To se nemusí. Ahoj. Už jsme v kempu. Dívčí skála. Říkám kámen, prosím tě, ty skálo. Už rodím skály, taky kámen. My jsme na dívčí skála, to zní úplně líp. Opekli jsme si buřty. V tomhle mokru, ne? Tak, v tomhle mokru. V životě neupeklo. V životě. Jsem já v tomhle mokru jsem rozdělal oheň. Protože si vzpomněl, když mě bylo 16, tak mě učili, nebo 14, tak mě na táboře naučili, že břísa hoří i vlhká. Tak jsem to v 46 letech vyzkoušel. A hoří. Takže, ty vole, čekal jsem přes 30 let, abych zúročil své zkušenosti. Jo, ale zúročil. Ale zúročil, ty vole. Takže to učení je na hovno. Takže jsme si dali burty? Máme za sebou 11. Jo, seznam píše, že to je 9 kiláků, že? Od toho nádraží sem a ono to je v reálu 12, že ne 9, ale 12, to je jako... Seznam nejdu, tam se nejdu. No, seznam, vymyslí si, co nezná. Takže místo 9 kiláků, když se budou lidi koukat na seznam, tak to není 9, ale je to 12. Tak, co dál? No, tak jsme sem. Stan, skvělý stan náš, už neukážem, pač už je tma v pytli. No, ukážem, tamhle je. Tak, dál. A teďka se dáváme s Vojtíkem. Kávičku. Máme i buchtičky. Buchtičky, budou i buchtičky. Já ne teda, já si nedám. Já mám, ale já jsem si koupil, drze jsem si koupil 4, 6 buchtiček tady, tamhle ty a ty mi stačí. 6 pak buchtiček. Tak, takže tím to končím.